Ale taký přidapíš dřevem. No tak to ale taký přidapíš dřevem. No už to právě, že? Revizní tepník před dřevem. Na věsně, na ješi. No. Červuny. Po 45 roka je o červíňoky, nebo věnci. Potom jsem džungla. Víš tam. Bo, ale taky malé, víš, jako taky ještě nerozvíňu, neumím. Dej se to do vody, to se rozvíjí. Vykaš to zprávce a zastávce, do zastávku kilku zjel to přinesl. Já tam, já tam, vaše ševnický divo, my co, mož? Ale kaj ofsaj! A kde se to dala? Jakších měno, a bude jim to kurva dupo i ve Spartě. Víš, jak si... Jakub, místo něj nastupuje hráč číslo 12, Krátký Štěpán. Ty vole, no! No. Jo? Jo. Ty vole! Nevím, co. Tu budeš musel vidět. Asi. Faul, abo? Co to? A penalt. No bránka, že? No a ještě mu dej, krásně. No vidíš. To zpracování. To chytí. Tak to tež bylo.